začíná naše pouť z Bratislavy do Budapešti. Tak Bratislavu necháváme za sebou a už se vydáváme podél Dunaje. Tady kde vidět, že asi pršelo, já doufám, že nás to nepotká po cestě a užijem si příjemné počasí. Jsi křeňol. Že pojedeme na nějaké bouvky. Tohle asi vypadá na Gabčíkovo. No vypadá, a je to velký hlavně. No jeď. Skrou ho. A odem kluci příště vidlu, že? Po 60 kilometrech aspoň trocha štěrku. Začíná nám trochu poprchat. Opustili jsme Medvědín, nebo Medvědov, a její restauraci Fukushima. Bohužel nepřijímají karty, ale aspoň jsme doplnili pití. Máme po dešti a jedeme dál 65. kilometr. 140 nás ještě čeká. Nechce někdo husu? No. Nechceš husu na večeru? Lidl. To je hrůza. Pevnost Komárna. Závodní čluny. Ah.
opět kolem Dunaje. Klemenský cyklop Poludník. Že nevím, kde jsme, že co to je tady za chajdalobku. Ale jeden správně, neboj. Vítejte v Maďarsku. Jo. Tak. Máme nějakou kulturu, kostelíček. Pokračujeme v krasojízdě. Temnou uličkou jsme se prodrali. Jo, jo. Tam byl vjezd do pekla. No. I na bajky došlo.
To je oběd. Tak pojď. Ale přijdu pěknou většinu říkat. Odpověď si tleskale. Temném lese. Co to stálo? V lese. To je pojď.